No? Můžu? No, lehce jenom drž otáčky, drž. Dobrý. Hele, dobrý. Vypni. Tam to u tebe je špatný. Hele, vyhodí nebo jít vemu do toho. Vycino, vypadni. Pojď sem. Pojď sem. Ty vole. A už je to tady. Pojď sem. Béla. Třeba bych to podržet tady, no, a ty tady nemůžeš to držet. Co ty držet? Pojď sem, tohle to vem a takhle to podrž, hele. Takhle to dej na tu matku. Koukni, počkej. Takhle, tohle to a tady budou lítat jiskry. To ne. Ne? Počkej, podrž, počkej, ještě ne, nedělej nic. Patez, jdi pryč, vypadni. Počkej, nedělej nic. Neboj. Béla. Táta si tady koupil teď hlínu. Počkej. On bude pěstovat muškáty, ale... měli v podstatě substrát jenom pro rajčata. On říkal, že je to lepší výživný. Bude tam dávat konský hnůj slepičinec. On to rád čuchá. Mně se potřeba tam na to dostat, hele. Máš šroubovák, dej mi sem jeden šroubovák. Chceš šroubovák? Vzal jsi? Ne. Tamhle jsou, vem tam nějaký zatím. A ty jsi nevzal tam ty? Na okně, vem jeden z okna. Jo. Máme tady takovýhle šroubováky. Ale brzy vám ukážeme lepší. Plochej nebo křížovej? Tohle. Plochej. Má kulíčka. Přátelé, je tady druhý pokračování toho, jak tenkrát táta prohlížel škodovku. Dneska ji chceme nahodit přes kabely a budeme zatěsňovat okno střešní. Máte se na co těšit? Zkus to. Můžu? No, věř. Já to jdu zkusit nastartovat. Vem za to. Vemu za to. Hodně moc. No, dělej. Ber za něj, furt, neboj furt se ho. Furt, beru. Počkej chvíli, počkej, je, Béla. Pauzavý, bysme to utopili. Počkej, nech to bejt. Máš tam benzín určitě? Benzín? Není, viď? Něco málo tam je? No, to mně to nepřipadá, že by byl. A chceš dolejt? No, bylo by to lepší, tady já na pumpu a počkej ještě, Méla. No, zkus. Já to zkusím. Takže, počkejte. Bez plynu, bez plynu, bez plynu. No. Ty vole, Švýcary, vole. Ty vole, žije. To jsou Švýcary, vole. Žije. To jsou Švýcary. Akorát máme nafouklý kolo. No to taky potřebuješ nafouknout, to jsou Švýcary. Ty vole, tady to je úplně spuchřelý. Jen mu dej, vole, pořádně, neboj se ho. No. Hele, já mu to jdu vrátit, jo. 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 To jsou, hele, vypni světla. Mám vypnout, ty se nedají vypnout. No to je na hovno, vypni to. Hele, to jsou Švýcary. Ty vole. Hele, to nejde, tam je za... Počkej, jde Béla pryč. Jde. No, tohle je horší, ale to nějak zvládneme. Hele, jdou stěrače? Nejdou, hele. Ty vole. Jak má radost. Hele, co tam za mnou je? Vůbec nic. Že to, ten posilovač nejde. Posilovač už to dávno nemá. Já vím. Ty vole. To jsou Švýcary. Hele, my jsme ani nekoukli na volej, vole. Na volej? No. Volej dole? Máme. No ne, ale to už běží. Ty jeden. Vole. Hele, Amerika.
To je paráda. To je paráda. Počasí nám zrovna nehraje moc do karet, ale to nevadí, pojď! Je ono! Je ono! Pojď! Švýcary! Jo? Ty krávo! Zlatý časy komunistický. Dnes se mají lidi na co těšit. Nový video na YouTube. Jdeme dělat 120. Konečně to okno se zadělá. A startovali se to přes kabely a uvidíte. Bude to dobrý video. Možná na víc částí. Počkej, já ti řeknu. Hele, koukni dozadu. Můžeš? Dobrý, dobrý. Stoj. Tak. Hele, mám to vypnout nebo ne? Dobrý. Neříkám, mám to vypnout. No asi jo. No ale jak to nastartujem potom? To už nastartujem, ne? Tomu moc nevěřím. Hele, já, jak... Ty vole, to jsou Švýcary normálně. Ne, můj, to bude vyvoněný celý barák z garáže. Fá. No, to víš, jo. To nemá chybu. Tak jdem. Tak půjdem na to, no. Ty vole, to je vůně komunismu tohle. Odev tohle, tenhle ten sráč. Ty vole. Co, jak to vypadá s tou gumou? Ona je zrovna zase dole, no. Zatlač to někam asi dopředu, aby tohle prasklý bylo nahoře, koukej se. Ty vole, to je vůně, vůně starých ekologických aut. Už to je dobrý. Nahoře. No, je. Kuka, kde to je? To, kde to bylo? To je ono tohle. To je ono, no. Ty vole, to když nafoukneš, to asi bouchne. Hele, máš ten kompresor, nebo ne? Jo, mají ho vedle, no, já jim řeknu. Zase, vole, to teď neřeš. Tak vypneme ty hodinky, nebo ještě ne? No. Můžem a možná bych nechal auto na nabíječce. Ty? Mezi tím. No tak to vypni, jestli to uděláš. Tak já to vypnu. Počkej, já se kouknu, My tady nemáme ani vodu vlastně, víš? Máme, mám jich kupu. Hele, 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 podívej, hele, jdeš od toho, dej ruku pryč. Vaříš. No to je hezký, to je moc hezký, to je krásný. Dej sem vodu, já tam naleju. Jo. Mám to vypnout teda? No. Hele, musíš mi, musíme si otevřít tohle. A ty hodinky, teď už to tam nedávej tu vodu. Mám to vypnout? No, vypni. A mám to ještě zkusit? Nastartovat. Jestli se oživila. Zkus, no. No, svítí pěkně. Ty vole, to jsou normálně hodinky. To je krásný, tak to nebudeme trápit. Tu vodu dolem potom. Hele, co tohle to tady máš? Tady pěstuješ kapradí, jo? Kapradí. Tohle, co to je za bordel, no? Podívej, tadyhle. Toho bylo plný auto. Není nic vidět. Ty vole, to je vůně. Vůně pravých českých, i ten pes už to asi nevnímá. Mám, hele, jak se to... Musím řápnout, jo? No. Ty krávo. Ne, ono to je zavřený, tady jenom nedrží... Tohle to je moc hezký, víš, Béla, to by je chutná benzín, víš, český benzín, tak si dáme, na, dej si, vole. Říká si, že zapalovač patří, dělej. Teda, že benzín patří do zapalovače, ale do těchto aut taky. Tak já jdu pro Vercaj. Přátelé, máte špatný šroubováky, takovýhle plastový hračky, zahoďte to. Protože vy si teď můžete tady pořídit tuhletu velkou sadu za krásnou cenu, od společnosti lspot.cz e-shop, kde je tady tato značka Narex. Samozřejmě mají tam spoustu věcí, kde si můžete vybavit dílnu, takže doporučuji se podívat. Tady vidíte ty stránky, když tak odkaz popisku pod videem. A tady táta už pomalu sundává tu zahrádku. Jak to vypadá? Asi dobře. Táto, jak se jmenuje tohle, co jsme koupili, aby lidi viděli, jak zatěsnit v okno? To je těsnící. Těsnící guma do dveří.
těsnící guma do dveří. Takže v oby to měli, kolik byla cena? 120 korun, těch 6 metrů? No a to oni vědí, ty lidi. To oni vědí. To jim tak říkat jo. Nemusíš. Hele, ale tady se to bude muset celý co? Odrolit, viď? Já to tenkrát zadělával tím silikonem. To si udělal hezkou věc. To jsem udělal hezkou věc. Moc hezkou. Lidi se nám tenkrát smáli v komentářích, jak ty jsi říkal, jak jsi dělal z toho srandu, že se všecko zakytuje a tak, lidi to vzali vážně. Tak to zakytujeme znovu. Tak to zakytujeme znovu, vezmeme aspoň... Ty vole, letí ta zahrádka, tu dej na zahrádku, tady před barák. Ty ve, to jo, no. Ale ta je ve stavu. Ve stavu. Jak se, já jsem to slyšel, jak jsi to položil, jak z toho padaly samý ty, ale hele. Samý. Ty vodo, to si říkal, že je zub času v minulým videu, že ano? No, ještě nějaký pytel by to odvezlo. No. Cementu. No. Ty vole, to je krásný. Takže mám dojít pro havery nebo nějaký trenýrky. Mám tam slipy značky Sport? Počkej, no, Adidasky vem, minimálně. Jo. Hele, běž pro ten hadr a tohle mu vrát klukovi jednomu. Řekni, že jsme tady u toho nebyli. Jo, počuli jsme se jeden tak. Klíč. Hele, mám vzít svoji golasadu nebo něco? Ne, teď už nebudu potřeba nic. Vůbec nic. Ty vole. Hele, proč to teda jdeme dělat, když je to zagumovaný? Protože tam stejnak teče. Tam si koukal vevnitř, že tě má... Hele, tak schválně si chceš, můžu vzít tady vodu čistou a uvíš, no, jak to tam protejká. No, tak jo. To udělej. Cože mám vzít? Vodu z Novohradských hor. Tyve, tak tu jsem tady měl, tu jsem už dopil, ale hele, jedna čistá tady je. A vem ten hadr. Hadr teď hned? No minimálně co nejrychlejc. Hele, načni to, prosím tě. Počkej, já se toho slíknu, protože mě... Tady teplo z tebe. To dozadu, tam sedačky mokrý nejsou, ne, tam je to... Tam nezmoknem. Tam nezmoknem, no. Hlavně, že tady je kočka, vole, vyžení, vole, nebo dostanu nějaký. Táta má alergii na kočičí srst, minule se osypal a dostanu... měl koule jak opelichaný kuře. On si táta nedávno koupil iPhone. Hele. On měl ještě ten velký ten telekom s tou vysílačkou, jak se tam vysunula ta půlmetrová anténa. No. Když ho někdo napadl, tak on vždycky to hodil a to je, jak když hodíte cílu, toho člověka zmrzačil. Může i začít. Takže můžu, jo. Leju, jo. Hele, počkej, ale lej, hele, tady lej. Tadyhle na tenhle roh lej. Na růžky, no. Dobře. Dobrý, počkej. No, tak to ne... Ne, jo, to steklo dobrý, jenom tady. Dobrý, hele, teď. Dej mi tamhle tenkej šroubovák nějakej. Šroubovák? Tenkej, ale tenkej. Tenkej. Malej. Takže vyber si malej tady od společnosti lspo.cz. To je krásný, to je výběr doby. 101 nebo 111 dílná sada. To je výběr doby. Co na to říkáš? Dobrý. Dobrý, je tam to hodně, ale nemůžeš si nic vybrat, viď? No, já chci ten pravý, já nemůžu ho najít. No, už ho mám. Vy kluci, toto trvalo. No hele, teď běž nahoru. No. A tadyhle se koukej, co tam je. Jo, nadzvedáváš v okno. Jo, a tady je, jo. A no, teď, běž dál. Teď je tam dírka, tati. Hele, tohle bych potřeboval zasnout, tenhle křáp. Tak to se musí... Zbytečně vybíjíme baterky, počkej, dej mi... Počkej, já to udělám jinak. Ale jinak tady ještě taky je dírka, jakoby no... Ale se, zvláštně, proč když jsem to tenkrát přelepil, tak to tam stejně teče. Jdeš zasnout? No, ale budí světlo. Svítit. Táta nechce svítit. Šetříme baterku. Hele, pak se s tím pojedem projet a dojedem někam nafouknout kola. Já budu klidně řídit. Co jsi se rozhodl, že to odmontuješ? Jo. Proč? Tak to je rychlejší. No, tady vytáhnu dráty z toho. Zasvít starýmu medvědovi. Půjď mi to. Nesvítíš dobře. Takže takhle odpojíš v podstatě světlo, viď? Svít, no ale on to má zadělaný, tady jsou konektory, jak to vytáhneme. No, to je jedno, teď se rozdělám, to bude ještě svítit na druhé straně, víš, musím. Jo. To má dvě, ty kluku jeden ušatej. Aha. Já si sundám čepici, aby mě poznali. Ale to by tam svítí furt. To je propojený, to bude svítit, to teď rozdělám druhé, víš, ty kluku jeden. I máš časy. Zasvít starýmu medvědovi. Hele, na to, že to by nebylo tolik let vzdělávaný, tak to je hezký teda. No.
Tak víš co, ona jak na to furt je voda, tak to, tak to, tak to je všechno povolený, je všude vlhkost, takže... Furt permanentně to máže voda. No. Vy máte čas si, vy kluci, hele, teď to zhasne, sleduj. Šup. No už nesvítíš. Vy máš čas si, hochu. Tak co, tak kde to, hele, tu kočku vyžej, nebo jí vole vemu za prdel a vyletí sama. Slyšíš, tady tekla ta voda. Jo. To je ale kravina, tyjo. Hele, vyžení ven, já ji nesnáším, ať jde odsaď. Nebo že jí pomůžu ven odsaď. Jo. Máma ji taky naučila lítat vzduchem. Jo, tak já vám to předvedu taky. Ty myslíš, že bychom tam nemohli tu zahrádku pak vrátit? No, to jo. Ozdobu. Ty, to nejde vůbec, tyjo. Čím jste to dělali, kdo to tam dával? My tenkrát prasácky, silikon a takhle jsme to roztírali. Kdo to dělá? S klukama různě, no. Ale... Tam, že bys potřeboval špachtli, no, ale... Ne, to je dobrý. Ta není, no. Tady tu stranu už mám. Ty, ten, kdyby byl doma ředitel, ten by vás vyhnal odsaď. To je ano. Vy řekl, jo, tak tady nebude žádná autodílna. Končíte odchod, odjezd. Teď jsem přijel já, budu tady stát já. Jo, no. Že jo? Ano. A garáž není o to, abyste opravovali. Garáž je o to chodit se na ní dívat. Jo, a mít tady teplo a mít auto v teple. Jo. Poctivě zalepený, ale velmi poctivě. Tahle to byly švýcarské hodinky, když to nastartoval. Tahle ta těsnící guma, to bude jako hned pod tím, tady. Pod tím. A myslím, že to pomůže. To bude na tom skle, no tak to si dosedne na to a nepodopustí to. Hele, a nemůže to týct ještě tady pod tím? No, tam to taky bude, ty, co se bude dávat tím tmelem, co jsem přivez. Sedačky pěkně zašlí, no. Tak, otevřeme Švýcary a budeme lepit, kluci jedny. To bylo hezký ode mě. Máš kombinačky? Takovýhle věci tady nevedete, vy. Teda vy jste kluci jedny, vole. Hele, tohle ty značkový dej tady na stranu někam. Hele. Mě neposlouchá. Pepik. Tak už konečně jsem našel tu špachtli, když už to je hotový, no. To seš hodnej kluk teda, no. Jsme ve finiši, takže pak budeme polívat vodou, aby jsme zjistili, jak hodně tam teče, no. Vy kluci, vy máte časy, vole. Vy kluci jedny. Co tam dáš? Dvojku, jo, doufám. No, dvojku. Až ti zatroubím. Zvědavej, za to chytne. Není asi Béňo. A co to dělá? No tak zkoušel z toho. Zkoušel, no. No a co to dělá? No nevím, no. Pojď to zkusit ještě, no. Máš tam sytič? No sytič mám zedlej, no. Ten bez plynu. No. Furt bez plynu a bez sytiče. Vojku a spouště spojku. No a co, a vrčí to? A co to dělá? No jako takový chcíplý zvuk pomalu, no. Jak kdyby se nic nedělo. Zkus tam teda pak dát ten sytič třeba. Máňa žije! Ty vole, Magor zůstane Magorem. Já jsem měl otočený při tím Magor klíček. Zůstane Magorem. Přátelé, já jsem zvědavý, kam dojedu. Protože oko je hladový. No, tak uvidíme. Jede to velice, ale velice pěkně.
No jo, je to bomba. Jako za starých časů. Pojď, já ti ukážu. Tímhle malé. Tímhle. No. No a to jsem dělal? Ne, koukej, vy to. No a teď toč. No a teď přes 100 sílou. Ty krávo. No. Ty vole. To mi ho vyndej teda, jestli můžeš. Mladý neumíte vůbec. Dělej, teda vy starý. Kterej? No tady máš diesel nebo to, ne? Jo. No postříkej ještě mě nejdřív. A kolik budeš brát? Já nevím, tady je za litr plná, jak vezmu za 500 půlku nádrže. To tam ani, to ti, neteče ti to ven. Ale já se kouknu na vodu zatím, ne? No. Tyjo, to jsou Švýcary, nebo co to je? Úplný. Co? Úplný. Tyjo, ta střecha je dobrá, to už s ní asi nic dělat nebudem, ta se mi líbí. Takhle. Já se kouknu na vodu, jestli vaříš, jo, hele. To by mi ukazovalo teplota. Ty vole, hele, ona drží, i přesto, že máš pumpu vyčochtanou. No, to ona... mi ho vyndej, ty vole. Jo, drží. Tyjo, ty budeš moct jezdit na vejlety, hele. No, teď jo. Hele, tak to tam dej, já to jdu zaplatit. No, jde. Na mě prej, vy něco točíte, já říkám, no, filmy, tak mě natočte. Dej to tam. Film pro dospělé. Na kolikátku to chceš foukat? Dej to na dva. Na dva. Nebo kolik ti to fouká, já to dávám na dva. Dva, dva a půl já dávám, ale tohle je praskli, ta bouchne asi, jeď. Neboj se jí. Řekni. No tlač, drž, plus. Ty vole, hele, jak to leze, ty vole. No jeď furt, ona bouchne tady, to je jedno. Plus, kolik? Jedna a půl. Jeď furt, neboj se, ona něco, jeď, neboj se, já ti řeknu včas. Plus, kolik? Jedna, půl. Ty vole, já nevím, Tomáši, no, koukej. Počkej, jedna, devět, jo, je tam dva. Dej tam dva. Dva tam je. No ale, hele, podívej, dej dva a půl. Dobrý, dobrý, no tak si to dej podle sebe, kolik chceš takhle? No takhle. Kolik to měl? Dva, jedna a kousek. Tak tam dáme na ten, napředek ještě. Tato, ty jsi stejně jak frajer, ty umíš dobře. To je normální u mě, hele, to je normální, mě je tady škoda. Jo. Tak to nafoukem všechny asi, víš? Jo. Potáhni klidně přes auto. To bych zkazil lak. Tak jak to tady vypadá? Tam jeď! Bylo... Kolik má? Tohle má jedna. No jeď, neboj se jí. Drží furt, dlouho jí drž. Já ti řeknu, pořád drž. Pust. Má přesně jak tamta teď. Tak to je hezký, to je tato, moc hezký. Ty máš stejně nejlepší odhad. To je normální. Vem to přes auto asi, viď? Tadyhle. Počkej. Počkej, ať nezničíme lákvo. No. Jeď. Tak kolik počkej, počkej. Můžu? No, můžeš, neboj se ho. Hele, tady to dej na dva a půl, jo? Jo. Tady máš motor. Dobrý? Počkej. Dobrý. Kolik? Dva a půl. Mám to vyndat? Jo. To bylo hezký ode mě. Hele, nesvítí ti zadní brzdovka. Pravá, pravá, máš žárovky. Někde budou, no. Že bych ti je vyměnil. Co udělá příště? Jeď. Hele, tady to je 1,9, 2,5. Neboj se ho. Máš? Ještě. Hele, jak každej po tobě čuměli jsme jeli. Já vím, no. Na té benzínce, hele, tam byl chlapa. Já myslel, já jsem mu chtěl říct, zavři tu hubu, nebo tam po tobě vlítnu. Ty vole, stará škola. Ale to nesmotávej normálně, mu to tam hoď, jo. A tyk, on mi to tak dal. Já vím, no. Zase si řekneme, starý medvěd. Mi padají, víš, igelity, co tam jsem vzal. Tam tady našel nějaký igeliták, tak jsem vzal na pondělí na svačinu. To mám z Teska do kamionu, víš. Jo. Neboj se toho. Hele, tak mě odstrojím, já už jdu domů. Přátelé, tohle video už končí, už je to opravený, viď? No, takže on odezdá mikrofon a příští týden koupíme baterku a pak nějak vyřešíme gumy. Gumy nemusíš, ty jsou dobrý. Ty říkáš, že to praskne. No ne, já myslím, že praskne, ona je dobrá. Je dobrá. Tak se mějte, zdar.